jasné, no jo. Mám se dívat do kamery? Nebo na tebe? Můžeš na mě klidně. Bo já právě nevím. Tak pojď, bomby! A tím ještě může. Mým projektem Makám srdcem bych chtěl vybrat během měsíce května 226 tisíc. Proč 226 tisíc? Protože během měsíce května půjdu 3x 226 km. Poprvé to bude na kolečkových běžkách. Ujedu 226 km na kolečkových běžkách. Poté uprostřed května pojedu klasického Ironmana, což je 4 km plavání, 180 kolo, 42 běh. A na konci měsíce května poběžím 226 km přes Beskydy tam a zase zpátky. A vy mi můžete pomoct. Buď si můžete adoptovat kilometry, přispět nějakou částkou, nebo se můžete přidat, nebo můžete sdílet veškeré odkazy, hashtagy Makám srdcem a být se mnou a pomoct těm, co to opravdu potřebují. Nejenom hledat výmluvy, proč ne, ale hledat důvody, proč jo. I ty můžeš pomoct. Přemyslovit celou akci? Těžká otázka. Přemyslovit celou akci, víš, no, nad tím jsem vůbec nepřemýšlel, ale kamarád, když to tak řeknu, kamarádské, poznalo se tam jakoby, jak bych to tak řekl, kamarádi, potom nervózní, protože jsem prostě nervózní, jestli to zvládnu. Pojď si stroj, kousni to. No a štěstí, šťastný, že jsem to zvládl. Chlapci a děvčata, jsem chtěl říct, jsem na 165. kilometru. Ať prosím vás, to stojí za to, ať to má význam. Když každý z vás za každý můj kilometr přispěje korunu, tak ti se opravdu chcou sportovat, ti budou moc sportovat. To je tak asi všechno, co jsem chtěl říct. Takže tak, ještě 60 kilometrů. Tak. Čus. Nejtěžší? Nejtěžší všechny měli něco do sebe. To je těžká otázka, tak je, všechno je těžká otázka, ale asi pro mě, jako co se týče fyzického výkonu, nějakého mentálního a tak, byly asi ty běžky. Tam jsem jakoby největší krize, tam to bylo pro mě jakoby nejtěžší, ale co se týče nejvíce stresu kolem všeho, byl asi poslední. Jo, tam strašně záviselo na tom, ať je všechno připravené, veškerý support ze všem všudy a nebýt vlastně celého týmu, tak ať to je Colliery, anebo je to Hie Camp, tak by prostě to nebylo. Nedopadlo tak dobře, jak to dopadlo. Mám za sebou plavání. Plavání 4 km, na to, že jsem byl od září, tak možná 4x plavat. Tak jako dobré, myslel jsem si, že to bude trošku lepší, celá časově, cítím se jako fajn, ale čas je zklamal a nevadí. Pak kolo. Z kola jsem měl strach, bo na kole toho teda moc nemám, na ježděné. A hlavně mě vždycky trápí záda. Rozpusti vlasy, hoď, rozhodně. Jo, dobré, pokračuj. Vždycky mě trápí záda na kole, a které mě chytly, byla tam krize na nějakém 130. kilometru, byla krize, začalo pršet hodně, zimečka, se z toho dostal, no a tak teď se jdu vyklusat, no, vždycky je pro mě nejdůležitější přežít kolo, a když přežiju kolo, tak vím, že už prostě to nějak vykušu. Dobré, s jakým počítáš tempem na maratonek? 3:10. Dobré, tak pojď, ale pojď, kde si čapec? Typujem. 3:10. Bude vypadat, že jsi spocený? Trošku jsem spocený.
motivovalo mě ten samotný počin, jakoby ten výsledek, který má z toho zejít, jo? Že prostě, proč to dělám? Jenom z toho důvodu. Měl jsem chodit na těch běžkách. Jako fakt jsem tam měl krize od 130. kilometru do 200. kilometru. Vlastně jsem měl brutální krizi. Celkově, jak v hlavě, tak fyzicky, všechno mě bolelo. Bolelo mi úpony, bolelo mi vazy. Ale prostě věděl jsem, že když to jako zvládnu, tak pak už to bude v pohodě. Mám to za sebou. A přátelé, mám to za sebou a bylo to dlouhé. Bylo to delší, než jsem si myslel. Chlapci a děvčata, takže druhých 226 kilometrů je za náma. Doufám, že to bude mít přínos k dobré věci. To znamená, že ty kilometry, jenž mám v nohách, přispějou k dobré věci. Všechno, přátelé, děkuji moc kráte a uvidíme se zase na třetích 226 ve skinech. A to už bude pro chlapy, že? A to už bude pro chlapy, teďka to je jako takové... Dobré. Dík. Šel bys znovu? Teď? Kdybych věděl, že to bude mít zase stejný dopad, největší, tak jo. Jo, ta soudružnost těch lidí. Soudružnost těch lidí, toho týmu kolem. A to mě potěšilo asi nejvíc. Chcete kluci něco? Jsme na balení. Tam běžíš jak? Já už jdu. Frenu do frenu. Chcete dáte takhle ostravíce? A to je. Jste náš šampiona. Rohlík se sadlem. Jsme na kustevách. Videoreportéři. Já už běžím všechno dobrý, moc nevypadám dobře u toho běhu, takovej jako... No a šetřím, já si jdu tak jako, že nesnažím se smoc kákat, víš, tak jako, že při zemi, víš? Když jdu ekonomii 6 kg hodně. Jo. Už rád. Ty mi jde. Tak i turisti, ty vole. Že? To já jdem na Lisu rychlejší. Co jim je? Hej, ostej, zakřiž na ně, ať se rozběhnou trochu. Jsme v Třinci, čekáme na kempu. Na kempu. Kempa každou chvíli dobehne, jde z Javorového. Má formu jak... Terminátor. Jak chlapec jak Ostravy. Jak kempinátor, tak Terminátor. Dá to? Dá to, musí to dát. Věříme mu. Je tady. Zadio, čus. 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 Čus.
jsem to já? Já že tři neští se vždycky daní. Dobré, a pohodělali, jsi se rozkusali? Takže jsem v Třinci, jsem v půlce a běžím spát. Běží se mnou Standa. Opět. Chtěl jsem vám říct, prosím vás, nezapomeňte, proč je děláme celá tato akce. Aby jsme podpořili koliery srdce, ano? Aby jsme vybrali nějakou finanční část. Prosím vás, přátelé. Jestli chcete, tak přispějte nějakou korunku nahoře, jak to mám na Instagramu. Nebo si zakupte něco u našich partnerů, kteří dají 20 až 35% ze zakoupené částky, přispějí na Koliery srdce. Děkuji. Jo? Že zajít rok, já to ještě nakrmím a balím nebudu. Už to tady kde balím. Já mám zapnout fůj. Čet, borci. To 13 km. Kolu nějakou nebo něco? Cože? Kolu. Jo, kolu si dám. Boty jsi chtěl střídat, ne? Boty, ponožky. Čau, pičo. Zdělám, spál, čau. Čau. Dělali spali? Jsme na tebe čekali, až jsme to usli. On vypadá, že jsme spali, no? Vypadáš dobře, jako vždy. Tak kdy, ne? Nesmíš hazardovat. 21 hodin, 51 minut. Krása. Polčuji. Takže to teďka, když obyklo obíhali víc okolo do okola. Kdo si znám jeho? Jo, kilometry. To je naše přímo na Javor. A díky moc, jste mě napojili, pomohli. Jo, teď to jo, musím dolů nějak klepat, tam se fakt dám nějaký voraz. Jasný. Jo. Hej, Red Bull. Jo, asi víš co, já možná... A nebo Papu Bam? Papu Bam? Alebo, dívej se, nevím co, ještě toto, kurva, fix, já ti dám všecko, co mám. Jenom ti daj pokoj. Hej, dělám, ještě nedáhneš, já vidím. Možná jsem mal dvakrát stejnou kryzavku, jak mám on. Čusán. Ahoj. Ahoj.
26 kilometrů! Člověna se jako, bylo to další, než jsem myslel. A jsem unavený. To si zajímalo, kolik těch peněz si vybral, že jo? Mrknem na to. Já nemám brýle, jo? Já taky. Já nemám brýle, já ne. Jdeme teda hledat kempinátora. Kempinátor? Kolik tam je? Dobré, 237 tisíc. 300? 300 korun! Jo, moc vám děkuju. Nedělali jste to pro mě, dělali jste to pro ty lidi, kteří to opravdu potřebujou. A věřím, že ještě to neskončilo, ještě, že tam něco přibude, ale bohužel doba je taková, že je to i o penězích. A tak právě čím více peněz tam bude, tím více můžeme pomoct těm lidem. Takže, ale i přesto vybrali jsme větší část, než jsme původně zaplánovali, takže i přesto jsem vděčný a moc děkuju.